Ahoj, já vás zdravím a po dlouhé pomlce vás opět zdravím u dalšího videa z naší série Lov podle reálných dob lovu. A dnes, vzhledem tomu, že nám už zbývá vlastně v naší sérii už jenom jedno zvíře, a to znamená, to je muflon evropský, nebo muflon obecný. A protože tato verze muflona ve hře přímo není, ale je tu ve hře The Hunter Call of the Wild, kterou pro tuto sérii používám, je vlastně muflon iberský, což je vlastně španělský takový poddruh, tak jsem se rozhodl vám po dlouhé době opět natočit další díl naší série. A dnes, protože jsem vlastně obecně ty muflony docela dlouho hledal z nějaký zóny, nebo prostě, aby jsme vůbec měli co lovit, tak jsem našel konečně poměrně slušný zóny. No a my se na něj teďka podíváme. Takže máme tady muflonky. Tři, tuším, čtyři dokonce. Ale to ještě není všecko, přátelé. Tady potom máme pěknou 52 až 60 kilo, 135 až 158 čtyřku, což není to sice diamant, ale tady 149 až 172, tady je druhá šance, která by na diamant být mohla. Protože je to čtyřka, tady máme. A přátelé, další věc jedna, která je, tady je pětka, to znamená 165 až 189, tady máme jistýho diamanta na druhé straně. Další čtyřka, 128 až 152. Takže přátelé, naším jediným úkolem je slovit ty, minimálně ty dva, určitě tady tu čtyřku, tu vysokou, a zkusit, jestli to nebude diamant. A ačkoliv v naší vlastně sérii, když se to tak veme, nám o diamant nejde, ale vzhledem tomu, aby to bylo aspoň trošku zajímavý, když už máme minimálně 19. epizodu, tuším, tak bych chtěl, aby to bylo aspoň trošku zajímavý pro vás. Tady máme tu čtyřku 149 až 172, ten vypadá opravdu velice lákavě. Takže pojďme se na to mrknout. Jinak samozřejmě v průběhu dnešního videa si samozřejmě řekneme něco o muflonech. No a samozřejmě se pokusím i slovit tu pětku, která by měla být diamantová, teda pokud samozřejmě všecko dobře dopadne a pokud zase neudělám nějakou hloupost. Ještě než jsem vlastně začal natáčet dneska, tak jsem pro změnu šel hledat prostě nějakou zónu, protože prostě na této mapě, což je Quattro Collinas, to už se určitě jako poznali, je docela těžký vlastně ty prostě ty muflony najít. A my asi dneska pravděpodobně uděláme zase ten náš limit, lovný limit, který máme jednu muflonku a dva muflony, dva samce, dva berany. Ale vidím, že muflonky o nás vědí, takže to bude docela teda jako... Takže podívejme se tady, tady je krásná trojka opravdu. Ale nás zajímá tady tato čtyřka. Ta má ty toulce 149 až 172, já mám takový pocit, že diamant ještě jenom tak, i když nám v této sérii o diamant nejde, je 179. Aha, 179, aha, takže toto diamant teda nebude, to je 172, to bude krásný zlaťák. Takže tím pádem, aspoň teď, a tady jsou muflonky, takže vidím, že muflonky tady máme a dokonce tady máme úplně... Ale tady nám samozřejmě jde nejvíc o tohoto,
165 až 189, ten možná to bude troll pravděpodobně, 189, takže je to možné, ale prostě zkusíme svoje štěstí. Hlavně teď nejprve v rámci nějakého trošku, tyjo, tady těch muflonek je, ty vado. Aha, ta už teda jde pryč, tady máme velice krásnou trojku, takže my si musíme vybrat, nás nejvíc bude zajímat asi tamhle ta čtyřka, 149 až 172, to bude ten první samec. A druhý samec nás bude zajímat ta pětka, to bude asi nejspíš pravděpodobně troll. Protože vlastně 165 až 189, no říkám, uvidíme, zkusíme ho, uvidíme, jak se nám to povede. Takže opravdu se omlouvám za delší prodlevu u dalšího dílu. Jsem rád, doufám, že vy, co se na tuto sérii pravidelně koukáte, takže jste vydrželi. Tady ten má 135 až 158, ty vado. Tady ty barani s těma toulcema vypadají teda velice, velice obstojně. Tady ta trojka taky není vůbec na škodu. Ale jak říkám, budeme si brát jenom opravdu nějaký velice pěkný kousky. Koukám, že tamhle ten teda má tu nádhernou, ale bohužel máme ho blbě otočenýho, takže tak je to trošku takový problém. A druhý náš vlastně celkem problém je tady 218 metrů, to bych možná ho mohl dát. Kdybych. Tak. Nože. Jo. No, jenže mám takové obavy, že ho nedám. No, zkusíme asi tu pětku pravděpodobně nejspíš, no, jestli se nám to povede. Tak ten lehl na místě, takže to byla velice pěkná rána, teda přátelé. To teda až přímo překvapující. A teď se teda podíváme, jestli tady vůbec někde. Aha, oni už utekli tím pádem. Aha, takže oni už utekli. Aha. Jsou pryč. Oni utekli do hor. No já si tady ještě zkusím počkat, jestli sem přijdou. Měli jsme tam krásnou čtyřku, ale já chci právě, doufám, že se nám povedlo toho samce s těma toulcema trefit správně. Budu teda se za to modlit. Aha. Budu se teda
modlit, aby to byl diamant, protože je možný, že to by to mohl být taky troll, což a v mém případě taky to mohl být taky i klidně špatně trefený teď. Jo, takže takže, přátelé, lehl prakticky okamžitě, takže teď mám akorát strach z toho, jestli jsme ho netrefili do páteře a tím pádem nezasáhli jsme žádný důležitý orgán a tím pádem by bylo v podstatě vymalováno, to znamená, ochudili bychom se o diamantovou trofej. Musím to prostě zkusit, no, buď teda, je tam critical hit, ale jde o to, jestli jsme ho opravdu, ano, je tady critical hit, takže 3, 2, 1, přátelé, je to diamant, 185, 34, je to diamant, takže první úlovek, vážní přátelé, opravdu se to vyplatilo, máme tu diamant, ačkoliv jsem pro naši sérii vlastně diamantová trofej není důležitá, ale našli jsme ho náhodně úplně, vidíte sami, jako nádherný toulce má, nádherná trofej opravdu. Takže první naše dnešní trofej je diamant 5, opravdu jsem nadšený z toho. Takže pořádně si ho prohlídneme, toto je vlastně top trofej z dnešního dílu Lov podle reálných doplovů, kdy dnes lovíme muflona evropského, to je poddruh v podstatě víceméně, takže to není to v tom žádný moc rozdíl, možná v nějakým tom zbarvení bude rozdíl, ale to je tak všechno. Takže pojďme si na něj kouknout, podívejme se na to. Dáme si fotečku, vypreparujeme. Takže tohle je můj víceméně druhý diamantový muflon. Takže to teda, přátelé, myslím, musím, že toto je snad už druhý diamant, co se povedl v naší sérii. Ohledně lov podle reálných doplovů, měli jsme tam tu kachnu divokou neboli březňačku a teď tu máme vlastně tohoto nádherného muflona iberského. Takže, přátelé, toto byl první úlovek z dnešních vlastně omezených tří úlovků, který vlastně máme víceméně s pro náš limit vlastně, který jsme si dali už na začátku téhleté série, ale to už určitě víte, kteří tuto sérii sledujete pravidelně. Takže první naše trofej, přátelé, diamant 185-34. Podíváme se, jak moc velká ta trofej byla oproti prostě toho, koukám, že je to 179,56 diamant a ten tam měla 185, to znamená, ten je dost přes. Takže vidíte sami, že ten úlovek opravdu za to stál. Takže i když, jak jsem řekl, v naší sérii vůbec vlastně o diamant nešlo, ale přesto, když už jsme ho našli, tak prostě jsme ho taky slovili. Takže, přátelé, diamantová trofej přijímáme a jdeme lovit druhého samce, nějakého pěknějšího si vybereme, jestli tady najdeme, uvidíme. A pak ještě samozřejmě nám zbývá ta muflonka jedna, nějaká, nevím teda podle čeho to budeme hodnotit, ale nějakou určitě slovíme.
A mezi tím si samozřejmě i o Muflonovi taky něco řekneme. Takže to určitě nevynechám. Takže přijmeme tuto krásnou trofej. Pokud se na tu trofej chcete podívat potom v tom náhledu, v tom prozkoumávání, tak jsem tu trofej tam dával na chviličku, takže jsme se mohli na to podívat, ale mohli jsme se podívat na to i tady teďka v tomhletom pohledu. Takže dávám přijmout a jdeme se podívat, jestli se nám vrátili tady na tu zónu ještě tady ti, ale koukám, že tady je ta, že se nám vrátili, tady je ta čtyřka, ta druhá, takže vidím na 170 metrů, vidím, že by se nám mohl povést ten druhý. Ale my si samozřejmě řekneme. Takže Muflon evropský, což je Ovis gemini muscimons, je poddruh ovce kruhorohé. Ačkoliv vlastně Muflon, tenhle ten, který je ve hře, což je vlastně iberský, 170 metrů, já si myslím, že bychom ho mohli trefit. Támhle vypadá 170 metrů, myslím si, že... No, 100, 150, já nevím. Zkusíme se trošičku přiblížit. Uvidíme, jestli se nám povede. Jenom tak čistě náhodou chci říct, že toho o tom pětkovém Muflonovi jsem nevěděl, takže Není to čistě připravený díl, takže jenom mě stačilo akorát jediná věc, si najít nějakou zónu Aha, tenhle ten největší. Tady máme tu trojku, ale oni jsou nervózní všichni, ty vado. Tady máme dvojkovýho dokonce. A je, tady ještě tady budou další, vidím. Je 165 metrů. No nic. Tak to zkusíme. 165 metrů, uvidíme, jestli se nám ho povede trefit, ale... Takže druhá střela nám vyšla prakticky neuvěřitelně přesně. Druhou střelou jsme prakticky opět slovili další už druhý úlovek druhého samce. Teď už nám zbývá jenom poslední vlastně samice, Muflonka, který už jsme, myslím, objevili tamhle na té druhé straně, takže uvidíme, jestli se nám to povede, ale teďka je v té mlze, neuvidíme asi nic moc. Že teď nám lehla mlha, takže než nám připlave, než nám připlave náš úlovek, teda jestli nám připlave vůbec. Budu doufat, že teda jo. Jestli teda leží ve vodě, nebo jestli připlave, nebo... Asi nepřiplave, takže mi budeme muset jít tohle. A v další části vím, že to video možná bude dneska kratší, no nevím, zkusíme se po nějakým těch muflonkách ještě podívat, protože máme vlastně druhýho samce berana střelenýho, takže teď už nám stačí jenom vlastně samičí tenhle ten. Tenhle ten byl prakticky z nich největší, tady z toho stáda jednoho. Takže a vidím, že nám... A
dostal asi critical hit, jo, dostal kritický zásah. Takže máme tady další úlovek z dnešního lov podle reálných doplovů. Takže potvrdíme trofej. 172-61. Zase tentokrát mu dost chybělo. No, 172 a on měl 177, takže jsme dostali víceméně, když si to tak vezme, víceméně to nejlepší skóre, co jsme mohli. Takže máme druhou trofej, zlaťák, 172-61, ale to už jsem říkal. 4,56 kg, nepodíval jsem se ani teda na hmotnost toho diamantového nebo toho pětkového muflona. Takže my začneme pomalu si něco málo říkat o muflonovi. Takže muflon evropský, to už jsem načal, ovis gmelini musion, je poddruh ovce kruhorohé. Vznikly s divočením její domestikované formy ovce domácí. Jde o jediného volně žijícího zástupce rodu ovce v evropské i české přírodě. Muflon je lovným druhem, jehož odstřel v Česku je povolen. Samozřejmě mufloni se nevyskytují jenom u nás. Co se týká o původu rozšíření, tradičně byl muflon společně s ovcí kruhorohou mylně považován za divokého předka domácích ovcí. Jeho původní areál byl předpokládán na velké části Evropy a až posléze měl omezit pouze na Korziku a Sardinii. Podle dnes převažující teorie jsou však domácí ovce odvozeny výhradně od ovce kruhorohé a také přirozený původ muflona je zpochybňován. Muflon je totiž pravděpodobně potomkem neolitických domácích ovcí, které byly v 8. až 6. tisíciletí před naším letopočtem dovezeny lidmi na Korziku a Sardinii a zde zpětně zdivočely. Na rozdíl od koz, kde je spolehlivým vodítkem tvar rohů, je u ovcí téměř nemožné podle kosterních pozůstatků rozlišit od divoké ovce od zvířat v raném stádiu domestikace. Proto byl původ muflonu až do nástupu molekulárních metod zahalen tajemstvím. Z Itálie se mufloni později dostali do Rakouska a Německa. Již na konci 17. století byli mufloni chováni i v císařské oboře u Vídně, odkud se zřejmě dostali i na české území. Zprávy o chovu divokých ovcí na českém území pochází už ze 16. a 17. století. Není však jisté, jestli šlo o muflony nebo nějaký asijský druh divoké ovce. Teprve ze zpráv druhé poloviny 19. století není pochyb o tom, že se jednalo skutečně o muflony. Jinak platné vědecké jméno u muflona evropského vychází z faktu, že se jedná o domestikovanou a zpětně zdivočelé ovce kruhorové. Z toho důvodu jim přísluší poddruhové jméno Ovis orientalis musimon. České jméno zní muflon evropský. Vzhledem k dřívějším nejasnostem o jeho původu se můžeme ve starší literatuře setkat se synonymy jako Ovis Amon musimon nebo Ovis aries nebo Ovis aries musimon či Ovis musimon. Mufloni z Kypru jsou dnes obvykle považováni za samotný podnuch ovce to kruhorohé neboli muflon kyberský. Mufloni v Česku. V Česku jsou vysazení do staré obory u Hluboké nad Vltavou. Jinak zapomněl jsem ještě tím úvodem ještě také zkusit nebo spíš vám říct o vlastně té vědecké taxonometrii, protože
Na úvod vždycky jsem tady tohleto povídal, na úvod tohoto videa, teď mi to tady nějak zase vyskočilo. Takže... Muflon evropský. Takže co se týká pojmenování samec, samice, mládě, takže samec muflon, samice muflonka a mládě muflonče. Patří do druhu ovce kruhorohé, to už jsme víceméně tady zjistili. Takže, co se týká taxonometrie, je vlastně muflon patří do říše živočichů, kmenu strunaců, třídy savců, řádu strukopitníků, podřádu přežvíkavých, čeleť turovitých, podčeleť kozy a ovce, rod ovce a druh ovce kruhorohá. Trinomenické jméno právě našeho muflona evropského byl Ovisk Medini Musimon. Byl objevený roku 1762 jménem Peter Simonem Palasem, což je vlastně německý zoolog a botanik, který trávil poměrně velkou část svého života v Rusku. Takže toto bychom měli dál. Jinak tady jsme četli něco málo o stavbu těla nebo o muflonech v Česku, takže podíváme se, jestli chcete ještě podívat trošku zblízka. Já vím, tady ta grafická chyba, jak ten roh prochází tím tělem, není moc realistická, ale holce se nedá nic dělat. Toulce velice pěkný. Takže přijmeme. Takže zóna nám skončila. Takže budem muset zase dát těch 6 hodin večer. Takže co se týká toho, těch muflonů v Česku, takže byl vysazený v hluboké nad Vltavou, odkud se postupně rozšířil do dalších oblastí. Nejlépe se jim daří na skalách, kamenité půdě, kde si mohou dobře obrušovat neustále dorůstající kopítka neboli spárky. U muflonů chovaných na měkkém podkladě spárky přerůstají a způsobují kulhání zvířat. V současné době je Česko světovou špičkou v chovu muflonů. Z lesního závodu v Židlochovicích u Brna například pochází 8 z 10 největších muflonních trofejí na světě. I když přesné světové počty muflonů nejsou známy, v Česku žije zhruba 35,8% světové muflonní populace. Mufloni se loví v Česku od 1.7. do 31.3. Takže to v podstatě muflon, tím je řečeno za vše i termín lovu, který je do vlastně 31. března. A muflonky od 1.7. do 31.12. Takže i muflonku můžeme lovit teď momentálně v této hře, protože v naší sérii se vlastně řídíme těmi daty z lovu. Podle toho taky samozřejmě lov podle reálných dob lovu. Takže
poslední z vlastně z našeho limitu nám právě zbývá muflonka, kterou teda si myslím, že asi nebude problém někde. A hele, 14 až 17. Takže tady koukám, že je těch bažantů víc, ty vado. Přehodíme si tohle. Přehodíme si dalekohled. Takže muflončata do 2 let věku celoročně. A vzhledem tomu, že tady v této hře není naznačený věk zvířat, takže musíme si vystačit se základním termínem, což je pro naší sérii Lov podle reálných doblovů celkem důležité. Pokračujeme dál. Většinou, co se týká druhu lovu nebo prostě formou lovu, na který se používá vlastně lov muflonů nebo který se používá při lovu muflonů, je načekanou. Roční odstřel zde činí asi 7,5 tisíce jedinců a mírně se zvyšuje. To, že se v Česku muflonovi tak daří, má své jistinné stránky. Mufloní zvěř je v mnoha lokalitách několikanásobně přemnožena a působí značné škody na lesním porostu i přízemní vegetaci. Z trofejí muflona, to jsou rohy neboli toulce, trofej se většinou upravuje jako celá preparovaná hlava, nikoli jako lebka. Výtečná mufloní zvěřina se chutí podobá jehněčímu masu, avšak zvěřina z beranů urlovených v době řídě silně páchne. Co se týká stavba těla, tak muflon může být dlouhý až 125 cm, od 100 až 125 cm. V kohoutku dosahuje výšky 75, ocas měří jenom 10 cm, ale to jste si mohli všimnout i tady dle na muflonu iberském. Mufloní zvěř má na hlavě rohy, myslivecký označované jako toulce, to už jsme tady víceméně taky nakousli. Mufloní toulce se liší od paroží jelenovitých tím, že jsou duté, nevětvené, zvěř je neschazuje také svým původem. Jsou produktem kůže jako srst či spárky a nemají charakter kosti. Velké silně vyvinuté nohy nosí pouze berani, kteří je používají při soubojích. Bývají dlouhé až 80 cm, ty rohy samozřejmě. Muflonky jsou buďto bezrohé, nebo nosí malé roušky, nejvýše 16 cm. Povrch toulců je vrubován a podle vrubu lze poznat věk muflona. Co se týká potravy, tak muflon nepatří mezi vybíravé druhy spása i kyselé tvrdé trávy. V celkovém objemu přijímané potravy tvoří asi 70% listí stromů a keřů. Polokeře okolo 10%. A listí stromů a keřů 15%, pardon. Tak. Pokud nenajde dostatek vhodné složené potravy, ohryzává kořenové náběhy lesních dřevin, případně kmeny. Dostal se tedy do rozporu s ekonomickými zájmy člověka, tímhletím právě. V mnoha oblastech došlo k výrazné redukci nebo dokonce likvidaci muflonů. Muflon je opakem srnčí zvěře a je nejen z hlediska složení potravy. Je to typický stádový druh a celý rok žije v různých četných stádech, rozdělených podle pohlaví, pouze starší berani žijí samotářsky. Základem je rodinné stádo, které vodí stará zkušená muflonka. Stádo hlídá s velkou obezřetností a v nebezpečí varuje ostrým syknutím. Co se týká rozmnožování, to by mělo v podstatě každý znalec myslivosti nebo člověk, který se zajímá o myslivost, znát. Doba námluv,
probíhá v listopadu, někdy i v prosinci. Muflončata se rodí po 22 týdnech, většinou po jednom, někdy po dvou. Takže dojdeme tady dole na ten... Tak. Muflončata se rodí již počátkem března a samičky během jara a léta, tak fyzicky vyspějí až koncem roku, již přichází do říje. Tyto muflonky pak přivádějí na svět mláďata koncem června. Hlas mufloní zvěře je podobný hlasu ovcí. Je to krátké bečení, které již z dálky označuje táhnoucí nebo pasoucí se tlupu. Varovným signálem při vzrušení je ostré syknutí. Tak, takže tohle to by bylo něco málo k muflonovi. A nám tady ještě chybí, jak jsem řekl, nějaká ta trofej muflonky. Budu se modlit, aby se nám povedlo nějakou tu muflonku tady načapat. Protože z toho našeho limitu nám schází jenom muflonka. Ještě tady nejsou, takže budeme muset počkat, jestli přijdou. A vidím je tamhle. A tady je 30 až 37 kilo. Jak říkám, nevím podle čeho je budu toto označovat, protože jak jsem řekl, muflonky nemají rohy, jenom ve vzácném případě mívají krátké malé, ale co se týká, co tak vím, co z doslechu nebo z četby, tak vlastně muflon u muflonu nebo u vchovu muflonu je vlastně rohatost u samic, to znamená u muflonek nežádoucí. Takže kde pak máme tu muflonku? Jo, oni jsou tamhle. Se posunuli kousek dál. No jednu z nich bychom si vzít mohli. 24 až 29. A já se teda musím ještě mrknout, jestli nenajdu něco o tom poddruhu muflona iberského, jestli někde o něm není nějaká zmínka, protože by to bylo docela jako taková pěkná vsuvka, když jsme, ačkoliv ve hře muflon evropský jako takovej standardní druh není. Vidím, že úroveň mají stejnou, takže 230 metrů. Mohli bychom jednu z nich slovit. Bohužel hmotnost je u každé stejná, tak mezi 30 až 37 kg, tak budu muset si vybrat aspoň nějakou. Vábení, tamhle jsou další.
pomalu se jdeme podívat tadyhle. Tak teda 228 metrů, no. Bude to teda docela silný problém, ale můžeme jí zkusit tamhle tu. 228 metrů. Myslím si, že tady už se v podstatě nemůže nic stát, tady akorát, že ji netrefíme, no. Hasla v ohni, takže když to tak vezme, tak máme limit splněný. A půjdeme se jenom trošku obeznámit ještě, protože máme ještě do konce dnešního dílu docela času. Tak můžeme zkusit ještě tady u tohohle jezera si obeznámit ještě, jestli tady jsou ještě další, protože nevěřím tomu, že koukám, vidím, že těch zón toho krmení je tady dost. 29 až 35, tady máme, koukám, dalšího srnce, který by mohl být diamantový, ale nebudu samozřejmě nic. No nic, převezmeme si tu muflonku. Jo, tady byly ty čtyři. Dvěstě 19 metrů, máme tady 34,70. Ta byla celkem 34,70, tak ta byla z nich největší. Bych to tak typoval, 35 kg, to znamená, ta byla největší. Ta byla největší, takže... Musím říct, že... se nám to docela povedlo. Takže máme tu samice, druh srsti hnědá. Takže přijmeme. No a pro dnešní díl máme víceméně limit splněný. A já si teď přehodím na noční vidění. Protože... tam byly ty zbylý dvě muflonky. Tam už je to daleko. Vypadá to, že tady ale nic není, ty vado už. Tenhle ten díl byl trošku, poněkud bych řekl, kratší. Já se zajdu ještě podívat tadyhle v obeznámením sem. Ale jsem rád, že nám to tímto způsobem vyšlo, protože já jsem fakt o tom pětkové muflonovi vůbec nevěděl. To bylo čistě náhodou. Jsme na něj narazili. Ale dneska se nám velice vedlo. První úlovek byl diamantový, pětka. Pak jsme měli krásnou ještě čtyřku, která měla poměrně vysoký hodnocení, myslím 172 něco. Což teda jako podle mýho to byla druhá nejlepší trofej vůbec z toho limitu, co jsme dneska v podstatě
lovili. Takže, mý drazí přátelé, vzhledem tomu, že dnešní díl víceméně je takový zakončení nebo takový víceméně závěr téhleté, takový vyústění celé téhle série, Lov podle reálných doplovů, ještě samozřejmě bych měl dodělat ten 10. speciál o tom praseti divokém, ale to samozřejmě budu muset nejprve nějak dohledat ještě zóny prasat, anebo prostě zjistit si, kde se čuníci většinou vyskytují. Nemyslím tady na Quattrocolinas, ale na Hirschfeldenu. Takže bych rád také ještě dotočil ten díl, který nám zbývá, ale ten v podstatě jenom jako na dotočení, který chybí jako 10. díl. A tenhle ten vlastně v rámci série je už poslední, máme tam už jenom jako v rámci speciálu, pokud by byl zájem, pokud byste jenom chtěli, pokud by byl opravdu spíš. Podívejme se na to, tady máme poměrně ještě 3 hezký kusy. 142 až 165. Tamhle máme další. A je musím označit, protože nevím. Další trojka, tam máme, tam jsou celkem 3 trojky. Výborně. Takže tam jsou ještě další poměrně velice hezký kusy lovný. Tady už asi dál nic, protože tady tady to končí, protože to jezero potom jde mimo mapu už. Takže tady ta čtyřka není špatná, no, ale máme, toto je jenom už obeznávací víceméně 114 až 138 a tahle tam má 112 až 136, takže tady tenhle ten je větší podle hodnocení toulců. A tady máme potom 142 až 165, což je vlastně třetí nejlepší hodnocení, který jsem tady měl tady z těch, co jsme zatím slovili. Tam ten měl, myslím, 177 a tady tenhle ten má 165, takže ten má o něco nižší hodnocení to, v tom topu, který by bylo, takže 142, no, tak nemá moc velký rozptyl, 142 až 165, tam je 20 bodů plus minus, takže uvidíme. Takže toto by bylo víceméně k téhleté sérii o dobách, o lovu, o v reálných dobách lovu všechno. Já vám víceméně děkuju za to, že jste tady tuhletu sérii sledovali. Pokud samozřejmě se vám epizody líbily, tak samozřejmě budou v rámci mých videí na mým YouTube kanále, takže se tam můžete si několikrát zopakovat. Tuším, že naše série vyšla na nějakých 19 dílů, ale jak říkám, pokud budete chtít, tak do komentáře mi potom můžete napsat, jestli budete chtít ještě speciál nějakého třeba tématu, který ho by si týkal, který ten speciál jeden mě právě napadl a to je právě o těch zajících, těch více druhů zajíců, protože vlastně v Hunterovi Call of the Wild máme asi 4 druhy zajíců a jeden vlastně ten díl, kde jsme se zajímali právě o lov zajíce polního právě tady na mapě Quattrocolinas, tak jsme právě mluvili o tom, že bych mohl natočit i vlastně takový speciál víceméně o lovu každého, vlastně od každého druhu něco bychom slovili, co možná nejlepší prostě kusy, pokud by se o to měli samozřejmě zájem, ale to je jenom podle komentářů případně v tomto, pod tímto videem. Takže touto cestou bych rád vám poděkoval za to sledování ještě jednou.
Samozřejmě moje produkce videí nebude končit, musím samozřejmě vymyslet další nějakou sérii, i když nějakou podsérii víceméně mám vymyšlenou, krátkou, ale tu asi pravděpodobně stihnu až příští rok. Tady máme muflonky, koukám. Takže... Jo, má 37 a tam ten měl 34. No, neměla úplně nejvíc. Takže budu touto cestou budu rád, když dáte samozřejmě odběr na mým YouTube kanálu, pokud jste tady noví a pokud se vám tady tato série zalíbila. Budu rád za každý like, odběr, koment a sdílení, jak už jsem řekl, to přece znáte na YouTube. No a těším se na vás u další série, kterou mám nachystanou, kterou začneme pravděpodobně po novém roce. Určitě bude to, řekl bych možná, že to bude taková návazová série na tady tu lov podle reálných dob lovu, takže máte se určitě na co těšit. No a to bude to taková minisérie spíš, bude to opravdu spíš na míň dílů, určitě na míň dílů, než byla tady tato série, tu, kterou jsme teďka vlastně dokončili víceméně. No a budu se těšit na další vaši nějakou víceméně nechtěnou spolupráci, když se to tak řekne. A hele! Tady jsem si nevšiml, tady máme dalšího 154 až 177. Další poměrně vysoce hodnocený muflon. 177. Takže je vidět, že tady opravdu mufloni, tady tam má ta trojka 136, 159, tam má teda jako docela vysoké hodnocení taky. Že to skáču do řeči ještě. Tady máme, vidím, dvě dvojky. A další, tady je ta čtyřka právě. A tady je někde ta čtyřka druhá, 165, no, takže tahle ta čtyřka má víceméně 177 a ta má poměrně. Já tady ještě přichází další dvojka pro změnu. No, zatím myslím si, že je tady nechám. Pokud budete chtít přídavek v lovu právě na muflona, tak samozřejmě, jak už jsem řekl, mohl bych vám sloužit víceméně. No a budu se na vás těšit u další série. Mějte se pěkně a ahoj!